nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vanda Hübnerová. Vanda Hübnerová, kdybyste to náhodou nevěděli, je herečka, taky režisérka, taky farmářka, tak trošku farmářka, ne? Tak trošku jako, hodně už, to hodně, dlouho trvá. Dlouho to trvá, ale ty chováš jenom zvířata, ne? Ty nepěstuješ nic. No tak ono, to se tam pěstuje spoustu ne, věcí, že, jako sama, který... No ale že neděláš brambory, co bys vozila někam na trh, nebo ne, to. Máš zvířata? Snažila jsem se nějakou mrkev, ale vždycky mi to sežrali červy, tak to... Ne, ale máš koně hlavně, viď? Nebo to sněla vždycky koně? Mám, oni žijou dlouho, já jsem tady byla, to je 8 let. A furt žijou, jo? A furt jsou tam, no. Jsi to řekla tak, jako, že se to blbě toho nechá, jo? Tady to vidíme, no. Tak to byl mladěnkej tenkrát asi, viď? No, ještě. Ten má artrózu už teď, ten má artrózu. Tady ten pes pod ním, ten je úplně hluchý. Dneska mi ho málem, dneska já jedu o tamtaj zrovna. Málem mi ho zastřelil soused, protože mu šel žrát na kompost nějaký vyhozený věci. No a tamhle ta šeltie, která lítala jako šipka a tak tu nosím už do třetího patra v náručí, protože nemůže na zadní nohy. Ale žijou ještě, je žijou. Je hezký, že stárnou s námi. Právě. To je na tom hezký. No, tohle nějaký šetlandský pony nebo to co je? To je mini Apalooza. To je mini Apalooza? To zní jak pohoří. Ano, to je malý indiánský mini koník. A ty bývají vsteklý, ne, ten není vsteklý, ne. To je taková hračka, ten umí spoustu věcí, stoupá si na zadní a bubnuje na buben. Taky? Ten taky, no. Ten. A velký koně se ho nebojej? Ne, on byl dlouho hřebec a on si myslí, že je šéf tam, že to je kápo. On si myslí, no to je takový. Tenhle už je mrtvej teda, ten už je mrtvej. To je takové optimistické promítání zvířat. Jako tenhle mi dal zabrat, protože to byla taková první velká koňská smrt, protože když uspáváte u veterináře pejska, který vám tak jako hezky usne v náručí a pak prostě buď máte tu urničku nebo na zahrádce uděláte hrobeček, ale když chcete se rozloučit koně s koněm, tak musíte objednat jeřáb k tomu a takhle za ty nohy ho dáváte do toho hrobu, který musí vykopat bagr a je to takový jako míň pětní, no. Ale už to máme jednou za sebou, tak no. A 30 let se dožil tenhle. 30 let? No to je strašně dlouho. To je tak, když hodně. Se má dobře. No to je hodně, jako jinak. No dobře, ale tak ty... No mám tam ještě 12-letý koně, takže ještě dlouho se tam o ně budu starat. No, ale takže dobře, ty tam máš to hospodářství, který vlastně jsou hlavně ty zvířata. No ale není tam to zemědělství. Ale viděl jsem, že jsi jezdila na nějaký výstavy na traktoru, to mě zaujalo, protože já jsem na to taky trošku jako... Já jsem doufala, že se na to zeptáš, protože já jsem si letos pořídila traktor. Nekeci, ale velký jo, jako... No takovej napůl, takovej holčičí, jako leze se na něj po schůdkách, že jo. Leze se na něj po schůdkách. Takže tak není to úplně malej traktůrek, ale... To já mám pro batole teda. Já jsem zjistila, že jsem absolutně jako proti tomu nějaký premiéry v divadlech nebo něco. To, že já jedu na traktoru a za mnou ten mulčovač rovná ty krtince, ty všechno. Koňský hovna mizej, všechno, takovýhle klacky, tam vždycky na ty Vysočinu, že jo, Vichřice přijde všude, jsou větve. A já jedu a za mnou zůstává čisto. Čisto, splanírováno. To je úplně nádhera. To vydržím, teď je to 14 dní, jsem na něm seděla 7 hodin v kuse. No já jsem si říkal, ta tam možná si chce koupit traktor, to mě zaujalo ohromně. To jsem si říkal, ona na té Vysočině tam to. A to jsi tam seděla v takovým pěkným traktoru, co jsem viděl. No, ale tam to neklaplo, protože to byly velikánský stroje, ale tak přes takový přátelé, který jsem získala díky... Tak máš takový ten střední, jo? Jak říkají ten... farmářský. A všichni mi ho tam ve vsi určitě závidí, protože takový nikdo nemá. To se nesmí říkat ta značka, že jo? To se nesmí. Ale je stejně zelený jako tenhle. Teda. Jako tenhle, jo. No, to ne, je tak strašná to... fotka, to je příšerný. Proč? Tady jsem si říkal, že zrovna vypadáš dobře.
Já mám dárek. Jo? Mám dárek. Prosím tě, neříkej. Já mám takovýho oblíbence poslední dobou. Já jsem si ho dneska tady vzala. A já jsem ti ho právě, jak jsi tady na začátku říkal, že když tě někdo uvidí, se ti něco stane. No, no. Se bojíš? Ne, já si říkám, co budeš dělat, jestli se budeš svlíkat teďko. Nebo co je to takový zvláštní, že? Takový napínavý moment, jako co se tady odehraje. Tak. Jo, ty ho máš takhle schované. Já myslím, já že mám pro tebe... Když nebudeš chtít budit pozornost někde na veřejnosti svým obličejem, ano, tak si ho můžeš nasadit. Mm-hmm. To je moc hezký. Tvůrce toho, té masky, můj kamarád Miloš Grej, když jsem se optala, jestli ti můžu dát, protože on ji vyrobil pro mě, říkal, prosím tě, jenom zkontroluj, jestli je vzadu nastřižená, aby to pana Krause nerozcuchalo, až si to bude sundavat. Počkej, ukáž. Miloše, divio. A to jste měli do nějaký inscenace? No, úplně ne. Trošku jo. Jako, ale moc toho neuvidíš, když to máš na sobě. Musíte si to nasadit tak, aby ty díry byly proti očím. Proto jsou tam vyříznutý, no, ale se divit, to ale natrénujete. Já jsem to udělal, víš. No, ale ono to má takový malý dírky a druhá věc je, trošku to leze do toho oka, ale je pravda, že tě, proti to, dešti je že to, tě to je zanonymizuje, to... i když nedá se říct, že bys nebudila pozornost, když takhle někam půjdeš. Ale na druhou stranu v dnešní době to zase není tak úplně překvapivý. Ale není to teda tak jako optimisticky, to takový... Ne, je to Joker prostě. Je to Joker. Je to Joker. No. Je to originál, no, namalovaná maska od umělce. Ne, je to krásný, to je krásný. No, ale ty jsi i režírovala divadlo a i scénář filmu a film si točila vlastně, nebo ten scénář, co byl pro film, se pak stal hrou, viď? Takže ty seš taková... Obráceně, nejdřív to byla hra a pak se to stalo filmem. No, tak ty seš, to máš asi po tátovi nebo i po mamince vlastně. Činorodost. No, takovou strašně pracovitá. Někdy mě to jako dohání. Jako to, já pořád furt něco plánuju, furt něco vymýšlím. Teď jsme měli v La Fabrice premiéru takovou jemnou autobiografii. Dali jsme se dohromady s Natálkou Kocábovou, kterou mám strašně ráda a ona úžasně píše. Tak na můj námět napsala scénář filmovej, potažmo pak jako divadelní hry. Teď jsme udělali premiéru Slávy dcery. To je trošku o tátovi právě. Trošku, jo. No, to je trošku ještě o tátovi. Ještě jsem se potřebovala srovnat tady s těma rodinejma vazbama. Jo. Tak no, a teď už zase něco plánuju, no. Tak táta byl nezapomenutelný, aspoň co já jsem s ním zažil, byl nezapomenutelný a... A on už pak ty věci nedotahoval. To no já, tak tím byl to, nezapomenutelný. Právě, já mám tady tuhletu knutu, on... že si říkám, nesmím v tom být stejná jako táta, takže když mám to až tak jako moc, že se vlastně jako snažím za každou cenu to dodělat. On byl hrozný naháněč do projektů, ano, z kterých se pak vytrácel on úplně. On volal ve 3 ráno někomu, za, mám skvělý nápad. No, a vždycky říkal, to je ono, tohle, toto je. A pak už ho nikdy neviděla, ale... Ale držím se jedné věci, kterou mě táta jako poradil, mít dobrý název a dobrý konec u toho představení. Jo. A to funguje. No tak nám, když si s Jirkou Ornestem říkal, že začátek je jasný, že musíme říct takový for, že ulítne střecha. Ano. A na to jsme se ho zašli s Jirkou oba ptát, jestli by nám mohl dát příklad takovýho vtipu, po kterým zhruba ulítne střecha. Nebo jestli někdy někde zažil, že ulítla střecha po tom, co někdo něco řekl. A nebo jestli on sám by nám před... No a on se ohromně bavil, říkal, že teď zrovna ho nic takového nenapadá, ale že to je dobrý začátek. Dobrý začátek. No, takže on vždycky v tomhle teoretickým a on byl nadšenec, všecko zorganizoval. A pak řekl, že ale on se na to nějak necítí a že teď má ještě jiný projekt. No. Ale v tomhle měl pravdu, ne, že by musela ulítnout střecha, ale protože
vlastně posledních skoro 15 let se věnuju hlavně jako komedii a komediálnímu žánru. A baví mě testovat právě na začátku představení, má člověk připravený takový jako trošku zkoušecí. Takový jako zkoušecí a přesně podle toho člověk pozná, jaký to obecenstvo ten večer jako bude. Není to tutový, ale je to příslip. Ale funguje to a hrozně mě to jako baví, protože ten organismus a ta energie těch lidí je pokaždý v tom sále úplně jiná. Do komedie je víc matematika než co jiného. Ano, myslím, že to je nejtěžší žánr. To je matematika. S tím, že někdy ten výsledek úplně selže. Může se stát. No, to se nám stalo a dokonce, ne, tam Boris s náma nebyl, tam jsme byli jenom s Jirkou. My jsme zažili pár takových, to totální selhání je už pak krásný. Protože to už je jako očistec. Ty lidi si tě prohlíží jako nemocnou. No, ale... Očistec je taky ještě, očistec je představení, který hraju, a to teda není primárně komedie, jmenuje se to Očistec si zaslouží každý. Napsal to úžasný Jakub Čermák, i to režíruje, a my tam se Zuzanou Bidžovskou hrajeme prezidentský pár. Aha. Zuzana hraje našeho bývalého pana prezidenta a já hraju paní prezidentovou. Vřele doporučuji, dokud ještě v myšlenkách máme tu pohromu, která nás tady... To se mi zdá velmi avantgardní pojetí. No, tak s tím... Čili ona dělá Zemana, ano, jo? Ano, velmi dobře. Bidžovská. Ano. To může být fakt zajímavý Je to nádherný. A on se byl podívat někdy, Zeman na to nebyl? Ne, on už, myslím, by to nebylo. No ne, tak třeba o tom nevěděl, že se o něm hraje. Já myslím, že se mu to muselo doníst. Jo. No. Je to, a to je zajímavý pojetí, to nemůžu popřít, že to mě zaujalo. A ty hraješ paní prezidentovou, ano. Jo. Ano, frustrovanou, nemilovanou, nešťastnou ženu, která je po boku muže, kterého vášnivě milovala. No, takže to není... Ale se Zuzanou krásně to hrajeme. Jo, ne, mě nikdy nenapadlo by obsadit Zuzanu do Miloše Zemana, jako. Tak vidíte. Ne, dokonce, já bych vůbec, by mě nenapadlo ženu obsadit do té role. A teď si uvědomuji, jak jsem strouchnivělej a staromódní, proč ne, že jo. A Zuzana, jako, to je na to svým způsobem ideální. Je skvělá. No a tak ty hraješ ale i v těch seriálech televizních a tak, viď. Takže to je nekonečný pendl, ale zase na druhou stranu to, jak říkáš, že si činil dodávané, je to docela vidět, kolik toho děláš. No, učím se zvolnit a učím se už trošku někdy říkat jako ne, protože teď třeba, jak mám ty vnuky, tak na ně chci mít čas, protože to je úplně jako jiná, úplně jiný, než mít vlastní děti. Tak to asi každý, kdo má vnuky, jako ví. No se říká, že hlavní výhoda u vnoučat je, že od nich můžeš odejít. Přesně. Dneska jsme byli společně na Vysočině a vznikla tam taková ta chaotická odchodová situace, kdy ty děti řvou a balej se věci, do toho tam běhají ty hluchý zvířata, prostě ten tam zvrací, ten se pokadí, už je oblečený, ten tohleto. A teď já mám jet jako sem, ano. Abych tady byla jako včas. A teď tam ty děti a já řeknu tak čau. A zavřu dveře a tam zůstane ta situace, no. A já z ní můžu odejít, protože už tam jsou ty rodiče k tomu, který to prostě musí. To je požitek z mnoučat. Ano, ano. Já ne, jo, tak dobrou noc. Protože člověk už si svoji rundu odabsolvoval. Přesně, no. No ale tak je to hezký, že to všechno drží, že to dokonce něčím obdivuhodný a já myslím, že ono by ti jedno nebo druhý chybělo, že ty to tak mít musíš. Jak tu farmu, tak to divadlo a to všechno okolo, ale dokud buď to tělo to vydrží, tak to potřebuju. Vždy, jak se furt mluví o tom, co všechno ženy by mohly a měly, ty jsi toho zářným příkladem. Vy jste ten traktor na závěr, to je taková tečka všem feministkám, že ženy se začínají objevovat na traktorech. A dokonce ti to závidím. Vanda Hübnerová!